No, kula. Tak uvidíme. Tak co, bude double? Já to tam ještě rychle šoupnu. Já potáhnu pomalu. Ale málo double dneska. Potáhnu pomalu. Nebude malej. Nemusí být. Já to sedím. No. A já teď to jde asi do 15 sandáků. Není malé. Teda ale jako bojuje. Je to tam. Jsem měl blbě překlopený, moje chyba. Třetí double? Třetí double dneska. Tady dáme týpek brečí. Týpek chudák pozoruje spoza mostu, co se děje. Pořád no, z toho nechápe. Já budu chytat stejně ryby. Mě 20 ryb, on jednu no. To sprděli. Já bych asi taky brečel. To se nechce nedívat no. A teď úplně proplula malá rybka. Ne, vypustili zuby. A byla živá, takže se jí zachránila. Blos, blos. Sí. Tak se opustíme zároveň. No, hodil teď to do vody. No. Stejná srta. Prosímku. A tady láska by udělá fotku konečně. Fotku už dostala, tady to je malej, tady to dělat nebudem. Ne, to go pustím. Tak, 20, 21. Pozdo. To byl patrný záběr. A je tam. Aaaa. Jsem viděl, jak ho lejňa projebala. Bylo jenom. Tak pojď, double. No, další double. Ne. To je blbej smích, co? Ale to je takové jako radostné, já si to nemám smatek tak velmi. Já si taky tak směl. Ne, mám prostě radost. Děti. Jsem myslela, že dneska jako super, jako budu na tom velkých pečích. A já mám zase prdělu. Tak, to je nejmenší možná dneska, co má. Tak jo, já ho pouštím. Klikám. Já tady vyměním zatím baterku. Yeah. Klikni ho, jo, potom. Tam mám na ty ryby. Tady mám tam langustu. Nezapomeň ho kliknout, jo, na kameru. Podívej, hele, jak je vedlil. Já to znám. Takže? Jeden, klikni. 20? Ne, tam už je víc. 3. 23? Jo, teď tři. No, teď jdeš to pravda dostrávo na houbky. Víš, jo, to třeba. Můžeš to fakt sledovat. No, já to prostě nevidím. No, ty to nauč. Pořád se to uč. Vytáhni to, hoď to tam znovu, ať se vidíš od začátku. Aha, tak tohle nejede. Zapomněl. Zadí. Krása. A teď jsem mám dostal facku normálně za trest. Hajzo. 24. Au. Já to mám až na uchu. Au. Dost? A teď začni pomalu motor. A teď půjdeš podél všech. Musí ti to nějaký jiný. Než uvidíš ty hry, jak se.
Nacepit. Přesně, v jeden moment ne, lení spát, ale máš jich tam spoustu, a už padáš tím. Ještě to spoustu? Pojď. No už moc, to už spouštíš někam do prdele. Musíš právě těsně pod něj a pak zase to rychle vytáhnout, nebo rychle. No jo, tak je to napraveno. Já si pro ně došla. Je to napraveno, je tam další. Parádně bojují na to, že je léto, je dostatek kyslíku ve vodě ještě, nemají žádný deficit, bez problému to zvládají, ani jeden podle mě se nestalo, že by to nepřežil. Všichni jsou v super kondici. Já mám větší jola. Tak Leňa ho už pustila. 26. Já mám bikini. Já nevzpěkně těch postrů. Au, au, au. Ty bogo. To nechce to. Přemýšlím, že bych ho vyfotil na úvodní fotku. Tuhle rybu se západem. Tak si vyfoť. Ale já si teď budu nalazovat. Tak ne, ať to nestojí. Čas letí. Třeba chytnu ještě větší. Tak, já kliknu teda dalšího, 27. Pěkně. Kamarádiček. To byla ryba. To chytil, on rybu. Jo, on tam ještě? A další double. A já teď. Tenhle byl lepší, podle mě. Ten docela tahá. To je tam taky. Protože. Je to super. Hele, jak je tahne bez boba stejně. Ne. Ty nás srpal. Ne, mám většího teď. Tak ale teď to nesmím teda tahat moc. Musíš být přimířený, no. Myslím, že tam zapustíš tak opustit, když on chce vystřelit ještě. To je pěkný, no. A pouštím. Tak, já klikám. 28. Co ještě ven? Tak nechám ho trošku vyblbnout. Ne. Protože jo, tak ty mi uděláš fotku, ale už. Chudáka ho tady využívám. Pěkná ryba. Tak, prvky, počkej, udělám prv. Je pěkný, jo. A chytně spadnám ještě jednou výstrat. Když... No. Když to nejvíc tam, trošku ne, musíš tam. Tak. Dobrý, odkopávej. To je divoch.
29, ty jsi nekrkala, co to minulo? Ne. Takže 30. A tady je další záběr. Já tady mám úplně zničenou gumku. Spadl? Ne. Musíme pořídit ještě druhý světýlko. Aby jsme mohli natáčet. Tak. Pojď, dej klik tady. Tady na tuhle. Nevidím. No? 32. Vidíš se? Jo, jede ti zatím. Teď tady seš ty. Těch 12. Pak projdeš kolem dalších těch třech. Ty ti to podle mě vezmou. No. Už se k ním blížíš. Aha. A je tam double. Je tam double. No, teďka pátej, šestej double. Svítíš strašně. Třeba to bude vidět. Nebude? Tak stejně hlavně bude se bude používat týdle. No, uvidíme, co bude použitelný. Musíme na, tuto, na tu druhou koupit. No, už tady budou, už vidím oči. Tak pojď, je vedle sebe pěkně. Počkej, pěkná ryba. Ta druhá. Ne, ukážeme je pak u sebe. Na suchu. Já si myslím, že bude ještě blbnout. Možná. Ten drží. Tak pojď. Nic, já tohle pouštím. Kleště. Double, za tebou jsou. Pouštím tohle. Tady jsou kleště. Musíš si otevřít tu hubu. Vždycky rozevři mu to prstama. Tak.
ukážeme na kamerku. Tady, na kamerku. Jo. Tam ta už bude podle mě točit špatně. Aha, a házej. Se to ještě netočí. Aha, tak já dám klikátor. Dám 1, 2, 34, no nic, dáme ještě 6 ryb. Tak ho pust. Teď už to nemusím natáčet. Tady pouštíme dalšího kamaráda. Behind the scene. Větší. Tak jo, tak pa. Šedala jsem za to. Nejlepším se má přestat. Ještě bychom jich asi dochytli pár, ale po takový masakru. Upřímně už se mě tady nechce nahánět pár sandátů, abych si to dokázal. A kolik jsme chytli? Kolik je tady číslo? Nevidíš? Ne. 36. Souhlas, je to tak. 36, jsme skončili. A je vlastně 22.41 a začínali jsme chytat 20.45, takže přesně 2 hodiny se dá říct chytáme. Je to tak? Jo. Přesně 2 hodiny, to není špatný. Dalších určitě 20 minimálně jsme jich projebali. A to je jedno, to se nepočítá, každopádně záběry byly. Já doufám, že se vám to líbilo. A doufám, že za mnou někdy přijedete, za náma. Přesně potažmo. Tak jo. Tak jo, tak díky za sledování. Pokud se vám ještě musíme zmínit klasicky, co musíme? Lajčičky, komentáře, sdílení, tak budeme hrozně rádi. Přesně tak. Hodně lidí známých, všech různých, nám píše hodně, že se jim to líbí, ale líbí se nám to prostě do soukromých zpráv, my to potřebujeme. Nějaký support. Přesně, kvůli algoritmu a support, prostě pod tohle video na YouTube dát like, odběr, komentář, ideálně každý video, ať víme, že to má smysl a dostane se to k víc lidem. Tak jo, díky. My máme ještě cestu domů, půl hodinky. Takže příště. Díky, čau. Čau.